Ahoj, já vás vítám u našeho druhého dílu ze série tipů a triků na hru Baldur's Gate 3. Pokud máte i vy nějaký zajímavý tipy, tak nám je rozhodně hoďte do komentářů nebo na náš Discord, kde máme velkou komunitu i ohledně téhle z té hry. Teďka už bez dalšího kecání, pojďme rovnou na ty tipy. Tím typem, který je tak trošku očividný, je alchymie, jenomže hodně lidí z toho nevšimlo, že v této hře vůbec jde dělat. Je trošku skrytá, musíte si otevřít inventář a tady máte třetí záložku alchymie. Přesně v této záložce můžete potom kraftit nejrůznější elixíry, lektvary, ale také třeba různé jedy a tak dále, které můžou posílit vaše útoky, což se rozhodně hodí, pokud hrajete na vyzivatelskou úroveň. Když se tady podíváme, tak třeba například na Potion of Healing potřebujeme tyhle vlastně dvě resursky, aby jsme ho vyrobili. Jenomže vidíte, že žádnou z nich nemáme, takže musíme samozřejmě pochopitelně si najít ty recepty, které potřebujeme k tomu, aby jsme to mohli vyrábět. Úplně jednoduše to funguje tak, že si tady proklikáte všechny tyhle ty vaše záložky, podíváte se, co vlastně můžete vyrábět a potom si ty jednotlivé věci vyrobíte. Nebo můžete dát tady rovnou dole Extract All Ingredients a to z vašich kytek už rovnou extrahuje ty různé balzámy a podobné věci, což takhle na jedno kliknutí vám rovnou zpřístupní všechny ty věci, už můžete vyrábět a potom vám to automaticky zpřístupní právě ty elixíry. Dalším takovým bonusovým malým tipem, který nebudu počítat, je tenhle ten přehled vašich surovin, protože opět je to trošičku nepřehledný, ale tady v tomhle ohničku vidíte, kolik máte vlastně surovin pro váš kemp, takže podle toho se můžete orientovat, jestli se můžete jít vyspat a jestli vám to povolí se jít vyspat, abyste věděli, zda máte dostatečný počet. Takže tohle je docela důležitý. Vedle toho vidíte vlastně inspiration pointy, to znamená, kolikrát jste schopný rerolovat nějaký ability check vlastně v dialozích a tak dále, když se vám třeba nepodaří něco hodit a vedle toho potom vidíte klasický koldy. Když ve hře zabijete kohokoliv, kdo je nakažen červem neboli tadpoulem stejně jako vy a potom vylutíte jeho tělo, tak zpravidla u sebe mají nějakou lahvičku, ve které je červ. No a potom se vám ten červ automaticky přičte tady do téhleté ikonky, můžete ji zpřístupnit i Bčkem a v téhleté ikonce si můžete vybírat spoustu vlastně nových sil, který vám ten červ zpřístupňuje. Takže není to jenom negativní věc, ale dá se právě využívat i takto. Z těchto sil jsou některé ofenzivní, některé se využívají v dialozích a tak dále. Já osobně bych vám doporučil používat tenhle ten favorable beginnings, který vám dovolí vlastně se lépe trefovat při vašich útocích, takže tady si dávám hodně často bod. A potom třeba tenhle ten Luck of the Far Realms, který vám zase dělá trošičku efektivnější poškození, že když se vám podaří trefit dobře nějaký svůj cíl, tak potom ho to můžete změnit na kritický úder, což se taky rozhodně hodí a takhle tam můžete přehodit toho červa. Takže tyhle ty dva body za mě jsou velice super na začátek. Ve hře se docela dost často dostanete do nějaké situace, že musíte vyřešit třeba nějakou past. Tady, konkrétně v jedné lokaci, kde můžete získat tenhle ten nekromanský nějakou knížku, tak kdybyste vešli vlastně do té místnosti, tak vás tady automaticky rozstřílí tyhle ty dva gargoylové. To se dá ale vyřešit několika kreativníma způsobama a jeden z nich je využití Void Bulbu. Void Bulby jsou item, který vám hnedka ukážu a jedná se tady o tenhle ten předmět, který dává jednu damage, když to hodíte. Ale co je na něm důležitější na tom předmětu je to, že on po vyhození vtáhne všechny cíle do středu tam, kam jste ho hodili. Takže my, když to takhle použijeme, tak můžeme to použít samozřejmě třeba na nějaký nepřátelé, aby je to všechny vtáhlo tady do tohoto bodu. Ale můžeme to použít i na předměty, takže ku příkladu můžeme udělat třeba něco v tomhle stylu. A vidíte, že to nám vtáhlo nejenom ten náš cíl tady, ale dokonce tenhle ten, třeba tu nekromanskou knížku, kterou už teďka jednoduše můžu k ní přijít a můžu tu knížku takhle přetáhnout pomocí naší síly a jednoduše si ji dostrkat kam potřebuju. Jakýkoliv předmět jde takhle dostrkat. Takže takhle si ho můžu zvednout. Některé postavy, které umí používat kouzla, si mohou jednoduše měnit ten výčet kouzel, které mohou používat. Nemůžou to dělat úplně všichni, ale zrovna wizardi neboli čarodějové to dělat můžou. Takže já tady mám svého Kayla a teďka, když si otevřu inventář a dám si tady tenhle ten spellbook, tak tady si můžu kdykoliv mimo souboje vlastně upravit ten počet těch připravených kouzel. Vidíte, že já znám těch kouzel opravdu hodně, ale používat můžu jenom ty, které jsou tady v této bílé liště. Stejným způsobem to může upravovat i řada dalších jiných profesí. No a teďka jednoduše, když se mi nějaký kouzlo nelíbí, tak ho takhle normálně zmáčknu a tím se mi vlastně odstraní a můžu si tam dát jakýkoliv jiný a vidíte, že ho budu mít automaticky připravený.
Stejným způsobem to může dělat třeba i klerik a řada dalších profesí, takže vidíte, že tady opět zase to můžu upravit. Ku příkladu zase třeba sorcereři, tak ty to takhle dělat nemůžou a mají jenom prostě předem daný výčet, který si můžou upravovat jenom když mají level up. V minulém typu nebo v minulém videu jsem vás učil, že můžete různý předměty házet a tím třeba udělovat dodatečné poškození pádem a tak dále. Říkal jsem vám, že nemůžete házet velké osoby, většinou jenom malý a tak dále, ale je tady jeden způsob, jak to občurat a jak třeba můžete házet kohokoliv v podstatě ve hře. Já jsem si tady pro vás přichystal kouzlo, který to umí a konkrétně ho použijeme na Galeovi. A půjdeme tady do spellbooku a připravíme se ho místo tady Talkasha z Hideo Laughter, vezmeme si tady tenhle Enlarge and Reduce. Tohle je perfektní kouzlo, který když použijete, tak si můžete vybrat, jestli chcete někoho redukovat, nebo naopak, jestli chcete někoho zvětšit. No a logicky potom samozřejmě ten vyšší může házet ty menší. Takže já tady třeba redukuju sám sebe. Vidíte, že jsem takhle malinký, no a teďka už může Lysel jednoduše přijít, může použít tadyhle tu throw akci, vidíte, že už mě může hodit a může mě mrštit tamhle dolů, což by předtím samozřejmě nemohla. A tohle je docela dost velká sranda a v hodně případech vám to může změnit hru, protože ono se to nezdá, ale když po někom mrštíte takhle nějakou potvoru, tak to ubere obou dvou a ještě navíc tím pádem, takže to je docela solidní poškození. Tak další tip je taky docela zajímavý a týká se hlavně lezení přes překážky a skákání na vzdálené místa. Některé postavy, které nemají moc velkou sílu, tak mají docela malý skoky, což je celkem problém, když třeba s družinou se chcete někde dostat a potřebujete se tam všichni přeskákat a prostě se tam nemáte za boha jak dostat, a zvlášť když třeba nemáte nějaký kouzlo nebo něco podobného. Na to se dá ale využít jeden docela dobrý trik a to je právě tohleto posouvání předmětů, což jsme si už dneska ukazovali. Každá postava může přesunovat předměty, záleží jak jsou těžký, ale takovýhle ty základní krabice a sudy dokáže přesunout každá postava. No a několik různých překážek se dá právě většinou překonat pomocí tohohle z toho. Můžete to udělat buď to tak, že si takhle k nějakému místu přesunete tu krabici a potom doskočíte mnohem dál, když si na tu krabici vylezete. Nebo dokonce můžete ty krabice dávat na sebe a potom vylezete úplně na tu nejvyšší, což je taky super. No a abyste na ně mohli vylézt, tak buď to na ně můžete takhle vyskočit, což je jedna z variant, je taková trošku těžší. A nebo můžete na ně kliknout pravým tlačítkem na tu krabici a dát Climb On. A normálně ta postava vyleze na tu krabici. No a když těch krabic na sebe budete mít hromadu, tak prostě postupně bude líst nahoru a nahoru nahoru. Tímhle tím způsobem můžete třeba se dostat i na místa, kam byste se normálně nedostali, protože třeba v některých situacích může se stát, že žebříky budou zničený, třeba tímhle tím způsobem. Některý žebříky ničit jdou, některý nejdou a potom prostě jednoduše se tam máte jak dostat, takže díky třeba stakování krabic se tam zpátky dostanete. Když už jsme vlastně u těch sudů a krabic, tak tady jsem vám chtěl ukázat jenom takovou jednu docela dost zajímavou věc. My jsme teďka aktuálně v prvním aktu hnedka na začátku jednoho boss fightu, takže omlouvám se případně, pokud někomu spoiluju, ale věřím, že ne, protože tady už určitě všichni byli. Nicméně, tady je jeden z prvních bossů, který ho buď to můžete zabít, nebo se s ním nějakým způsobem domluvit a tak dále a tak dále. A já jsem se rozhodl ho zabít. No a vy se možná ptáte, jak se mi to podařilo a proč to tady vypadá jako po obrovském výbuchu. A vypadá to tady po obrovském výbuchu proto, že jsem celý ten fight ukončil asi za dvě kola. Je to kvůli tomu, že jsem se svojí Lyselkou našel jednu místnost v tomhletom chrámu, nebudu vám spoilovat kde, když tak se podívejte na můj stream. A v něm jsem našel spoustu těchto smoke powder barelů. Tyhle ty barely potom můžete normálně hodit takhle na zem, přesunout si je přesně tam, kam potřebujete případně a potom už jednoduše do nich stačí vypálit třeba s vaším Galem nějaký zápalný kouzlo nebo s nějakým lučišníkem ohnivý šíp, no a prostě to jednoduše vybuchne. No a samozřejmě pokud ty barely jsou dostatečně blízko jeden k druhému a oba dva jsou výbušný, tak se to rozšíří takovým způsobem, že vybouchne třeba celá místnost. Přesně to se stalo tady a v podstatě jedním ohnivým kouzlem jsem zničil úplně všechny nepřátele, asi až na jednoho, který to přežil. Takže takhle se dají taky docela dost využívat tyhle ty věci ve světě. Pokud máte v týmu nějakého wizarda, jako je třeba Gale, tak Gale má strašně velkou výhodu toho, že se nemusí získávat kouzla jenom pomocí levelu, ale může se je i učit. Učit se je může jednoduše a to pomocí svitků. Když najdete nějaký svitek, tak jednoduše můžete poslat Galeovi, to se dělá tak, že kliknete pravým tlačítkem a dáte tady Send to Gale. Například. No a teďka už jednoduše on má ty svoje svitky a co můžete udělat u něj je kliknout pravým tlačítkem na
ten svitek a vidíte, že v druhý nabídce máme Learn Spell za 100 goldů. Takže za 100 goldů se Gale naučí tohleto kouzlo. Já už jsem se takhle nějaký kouzlo naučil, takže když to tady podívám do toho spellbooku, tak tuším, že jedno z těchto kouzel Hold Person, nebo jo, Blindness. Blindness jsem se naučil takhle přímo z toho svitku a vidíte, že se mi tady automaticky přidalo do toho mýho baru, takže teď si ho jednoduše tady můžu třeba takhle vložit. Další takovou superou věc, kterou tady mám a možná ji neděláte, je to, že každý cíl, každou potvoru, každýho nepřítele můžete prokliknout pravým tlačítkem a dát tady dole examen. A tohle to vám proskoumá toho nepřítele, ukáže vám ho to, ale co je důležitý, tak vám to ukáže, jaký vlastně má statistiky a co může používat za kouzla. Díky tomu se dá celkem dost odhadovat, jakým způsobem po vás bude útočit. Tady tohle teda v případě je můj společník, ale vidíte, že využívá Wisdom a nejspíše je to pro něj jeho hlavní stat. Já když třeba hraju Warlocka, nebo i kdybyste hráli jakoukoliv jinou postavu, tak existují různý kouzla, který dokážou mu tenhle ten stat trošku zhoršit, aby nebyl tak úspěšný třeba v proklínání mě nějakýma kouzlama, nebo třeba v útoční a tak dále. Konkrétně u Warlocka já mám tady třeba tenhle ten Hex, což je jedno z nejsilnějších kouzel, který asi v té hře je. A vy dokážete proklít ten cíl jakýmkoliv kletbou, která mu zhorší právě jednu z těch primárních statistik. Takže když vím, že tady ta Shadowheartka, kdyby byla proti mně, tak využívá Wisdom, no tak bych logicky jí to Wisdom chtěl právě takhle pohoršit. Když se na to podíváte, na tu kletbu, tak vidíte, že prokletý cíl bude dostávat přídavné damage 1 až 6 právě toho nekrotického poškození pokaždé, když do něj zautočíme a navíc má nevýhodné hody do ability checků s tím daným, s tou daný primární statistikou, takže já ho takhle můžu proklít a teďka už jednoduše by proti mě neměl takovou šanci mě proklínat třeba on nějakýma kouzlama. Tohle to se dá používat ale i na nepřátele, takže když já tady mám nějakého goblina a určitě k němu nechci jít tak blízko, a prokliknu si ho takhle pravým tlačítkem, tak se můžu podívat, vidíte, že tady mi to neukazuje, co je ta jeho primární statistika, ale já vidím, že má v ruce sekeru, takže nejspíš na útočení používá sílu, protože to je sečná zbraň. A tudíž já ho můžu proklít právě třeba na sílu, aby měl právě horší šanci mě trefovat a tak dále. Zároveň si mě taky ale můžu podívat, jaké má ACčko, což je právě taková hodnota, kterou potřebuji na to trefení. Tuhle tu hodnotu potřebuji překonat hodem té kostky, když se ho snažím zasáhnout, abych právě ho zasáhl. Takže jsou tady takové docela důležité informace a vidíte, že občas, když jsou to nějaký bossové, tak můžou mít i nějaký jako zajímavé featureky, že třeba nemůžou být prokletý a tak dále. Takže díky tomu potom víte, jaký kouzla se na ně nevyplatí používat. Zároveň tady je ale důležitá tabulka, což jsou rezistence. A rezistence můžou mít různý příšery, třeba konkrétně pavouci mají rezistence na jed, takže tímhle tím způsobem, když já tamhle prokliknu pavouka, podíváme se na něj, no tak zrovna tenhle ten rezistenci na jed nemá, ale většina těch pavouků, který jsou v některých jako dungeonech, tak má rezistenci na jed, takže nemá smysl daně tímhletím útokem používat. Ale vidíte, jak důležitý je si to prokliknout, protože zrovna tenhle ten pavouk tu rezistenci nemá, takže bych ho klidně mohl zprasit nějakým jedem. Úplně malinkým tipem, který tady pro vás mám, je taky pingování na mapě. Pokud hrajete třeba s kamarádem, s přítelkyní, s kýmkoliv, tak by se vám mohlo hodit to, že ve světě můžete pingovat. Stačí na cokoliv najet myší a potom můžete použít Alt a k tomu pravý tlačítko. Já takhle zapinguju a vidíte, že se mi na mapě, na minimapě udělala taková hvězdička, která se tam objevila všem hráčům. Já vám to ukážu ještě jednou. A v tuhle tu chvíli oni tam vidí, kam vlastně pingujete a můžete se tam třeba vydat, protože logicky nemusíte být všichni vedle sebe a oni třeba neví úplně, kde jste. Takže tohle je docela dobrý a udělá to tam ještě takový pilíř, který vám vlastně ukazuje i do dálky, že jste tam zapingovali, což je celkem fajn. A to už bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, můžete určitě zanechat nějaký ten odběr, palec nahoře, napsat komentář, jak se vám to líbilo a mějte se skvěle. Ahoj!